Všichni vítám vás u dnešního videa. A asi koukáte, co to za mnou je. Tak vás vítám u prvního dílu stěhovacího vlogu, protože tohle je můj nový byt. Tak, abychom začali od začátku, tak tohle jsou moje vstupní dveře. Tady celá chodba. Takže mám nějaké věcičky připravené. A zatím to je teda, tohleto je u Makart, což nevím, jestli s tím vůbec budu něco dělat, protože jsem tady v pronájmu. Co vám ale ukážu, je koupelna, kde je tady sprchový kout, taková ta krásná skřínka, umyvadlo a pračka, což je nejdůležitější. Tak, krásně vytapetováno, to je fakt pěkný. Tady hned naproti záchod, který ještě bude novej. To se teda musím omluvit, to bude nový, na to nekoukejte. Tak, tady pokračujeme dál, ty jsem já. Tady pokračujeme dál. Nechala jsem si tady tuhletu skřínku, kterou bych chtěla nabarvit na bílo, aby tohleto celé tady bylo prostě bílý, krásný a jakoby svěží, prostorný. Takže tady budou potom viset moje bundy. Když se přesuneme dál, tak tohle je úplně ta nejlepší část na světě. Protože tohle je, prosím, pěkně šatna. Kdy se sem dá takhle vejít? Asi tak na 6 kroků je tady místa. Na levé straně úplně krásná je prostě krásná šatna, kde si můžu nechat úplně všechno. Sem třeba budky, kabelky. Tady máme dokonce vysavač. Já mám tady vysavač, jo, no, tak to je super, já ho nemusím kupovat, to jsem ani nevěděla. Ještě je tady teda druhá skříň, takže tady je to úplně, to je prostě sen každý holky, kdy může vejít do svý vlastní šatny. Jo, oni jsou tady dveře. Pane bože. Tady předtím byl totiž jenom závěs. Ježíš, to jsou novinky. Takže tady, nevím, chtěl bych to tam nějak osvětlit, možná i vymalovat jenom ty skříně, aby to bylo prostě takový, jakoby, připravenější. Tady hned na pravé straně od šatny právě je ložnice. Strašně se to tady ozývá, protože tu vážně nic není. Je to obrovský prostor, takový nemám ani doma. A právě se mi na tom strašně líbí, že jsou tady prostě takhle jakoby ty výklenky. Takže jsem bych chtěla postel, aby tady ten výklenek byl jakoby fialový nebo nějak zvlášť vymalovaný. Aha, někdo mě volá. Strejda Péťa, chvilinku. Pardon. Takže skončili jsme teď toho výklenku, který bych chtěla nějak vymalovat. Tady, že by byla postel, kterou bych chtěla spalet. Doufám, že to vyjde. Všude tady kolem by měly být koberce. Chtěla jsem to ladit do nějaký fialový nebo vínový. Ještě to je přesně to, chtěla jsem si zjistit, kde jsou všude zásuvky, abych s tím mohla počítat. Třeba na noční stolek nebo něco takového. A to nejhezčí, nebo jedno z těch nejhezčích, je tenhle ten výhled. Vím, že si říkáte, že je to sídliště. Ale tamhle, za tím vším, je Praha a letiště. Takže já si myslím, že tady potom budou úplně skvělý timelapsy. Bude tady skvělý výhled, bude tady krásný večerní nebe, protože ty okna jsou úplně neuvěřitelný, strašně veliký. A když si říkáte, že je to prostě sídliště, tak mně tohle to prostě připadá úplně jako krásný výhled, protože jsem předtím takový neměla. Tak, jdeme dál. Takže po pravé straně šatna, tady koupelna, tady už jsme byli. Tady je taky super věšák, že prostě, já nevím, tam bych si chtěla dát třeba šperky, že prostě když půjdu, tak jako teď bych si nabrala šperky a tady bych si jako dohodla, teda jako jestli to vůbec sedí nebo tak. Takže koupelna, záchod a vcházíme tady do kuchyně, kde bych tyhle ty dveře chtěla úplně dát pryč, protože oni jsou stejně celou dobu otevřený, takže bych je prostě jenom vysadila a dala třeba tamhle do té šatny, jakože ať se tam pletou, jak chtějí, ale že tady by prostě vejít nemuseli. Tady je všude nově bíle vymalováno, byla tady ještě modrá barva, která by mi osobně ani nevadila, ale myslím si, že je tohleto prostě takový hezčí. Tak, tady je stůl, který jsem si tu chtěla nechat. Musím říct, že tohle je byt po babičce, která ne mojí, ale prostě je vidět, že tady prostě tam nějaká babička byla, ale nemyslím si, že by byl nějaký problém jakoby vyměnit nějak jako to čalounění. Ten stůl je v dobrém stavu, je to hezký dřevo podle mě, který by se dalo třeba jenom vyleštit a bylo by to úplně v pohodě. Takže tady bych chtěla asi nechat jakoby jídelní stůl s tím, že nevím, kde je čtvrtá židle.
Jo, tady, čtvrtá židle. A že bych dala jakoby dvě vedle sebe a takhle dvě po stranách a ten stůl bych možná dala ještě jakoby výš, aby plandal na tom topení, aby tady zase byl nějaký prostor. Tak, kuchyně. Jak jsem říkala, je to po babičce s tím, že ta lednička, nevím, jestli zůstane zrovna tady, ale pravděpodobně asi jo. Nevím, jak jinak bych to vymyslela, i když tam je jakoby dost velký prostor, jakoby, že musíte jít šikmo, no, tak abych se tam někde nenapíchla. Každopádně, konvice tu je, to je super, to taky nemusím kupovat, to je úžasný. Takže, linka, ani nevím, jak jsme na tom s různým nádobím. Všechno tu zůstalo, talíře, super. Tady máme hrnce, no tak to je skvělý. To se mi právě líbí, že nemusím ani počítat s takovou investicí. Tak, konvice, jak jsem říkala, nějaký hrnečky bych si chtěla koupit sama, tohle to mi připadá jako skleničky super, hrnečky si vyměním. Tak, tady taky nějaký skleničky, talíře, to asi jakoby zabalím stranou a budu podívat to svoje. To někdo zvoní? Asi zvonil v uších, pardon. Že bych si vyměnila jakoby všechno to vybavení, dala bych jakoby to do nějakých krabic nebo do něčeho, abych jim to potom mohla vrátit v původním stavu. Tady máme troubu, klasická plynová, což si nemyslím, že je špatný. Jako pět se tam v tom taky dá. Teď na to nekoukejte, to ještě nevím, kam dám. Předpokládám, že možná do ložnice a že bych to taky nabarvila asi na bílo, nebo zkusím s tím něco udělat. Tady ta polička, nevím, ta asi půjde dolů úplně. A každopádně máme tu dva balkóny, jeden je teda z kuchyně tady, druhý ještě tamhle z obýváku a lustřík je tady takovej, jakoby celkem ucházející, řekla bych. Tak, do obýváku se dá dostat dvěma směry, což je tady tudy, anebo tamhle z chodby. Takže tady máme ještě takovouhle stěnu, tu jsem si tady taky chtěla nechat, to není jako, že by tady zůstalo omylem, to jsem opravdu chtěla. Tady, jak jsem říkala, druhý balkón. Je kytičky, to bych si mohla testovat něco, to je pravda. Tak druhý balkon, další zásuvka, to je důležitá. Tady bych chtěla, dneska mi právě má přijít gauč, proto jsem vlastně tady. A ten bych chtěla sem, protože je do účka, takže bych si ho dala jakoby někam sem. S tím, že nebudu mít televizi, takže tady ta stěna bude prázdná. A tady bude třeba jenom před tím gaučem nějaký konferenční stolek nebo něco. Televize teda, když tady zůstala, nevím, co s tím budu dělat. Nevím, jestli někam dám, nebo nevím, ještě to musím nějak promyslet. A myslela jsem, že tyhle ty dvě skříně bych dala sem, takhle na tuhle tu stranu. S tím, že nevím, jestli se tam vejdou, protože jsem je sama osobně neměřila a snad by se tam ale mohly vejít. Jedna určitě, jedna stoprocentně. Druhou nevím, kam bych dala. Možná bych dala tuhle tu širší sem a tamhle ta jelikož je uší, tak bych ji dala tam. Aby byly jakoby vedle gauče v obě dvě. No dneska právě, jo, abych měla nějaký kontakt s váma. Dneska právě jsem tu kvůli tomu, že mi mají přivést ten gauč. Byl tam datum 10.10. Říkám, super, mám volno, tak klidně přijeďte. A najednou se pozvali druhý den, že pro mě v tu zásilku mají. A já, no ale já nejsem doma, jakože tam bylo prostě 10.10., takže jsem tam i hned volala, jestli by to nešlo prostě přesnout až na ten datum, který my slíbili původně, že si toho vlážím, že jsou rychlí, ale že to prostě doma nejsem. Takže právě čekám, až mi zavolají, napíšou nebo něco. Je 11:30, zatím teda nemám, případně tamhle je nedaleko obchod, takže mám všechno vážně jakoby na dosah a pomoc by mi tady měl bratránek s tím stěhováním. A sem asi jenom šoupneme ty krabice, aby jsme se s tím jakoby nějak netahali, protože je zatím zbytečné to tady rozkládat, když tady není ani gauč, ani nic. Tak to by bylo pro zatím všechno a uvidíme se za chvilku.